Zdarecli, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme Babetu 210 a ta čeká na renovaci ode mě. Přivezl mi jeden kámoš a chci jí dát dohromady jakoby taková renovace, no. To znamená, že tady na té Babetě je kluslej válec. No a celkově jako vyčistit to takhle. Ale dohromady rychlopál. Brzdy, to přijde všechno nový lanka a tohleto. Karburátor tady není, cívka a takhle. A zapalování taky. No a chce jí dát dohromady, takže jí dohromady dáme. No. Já vám teda ukážu stav teď. A pak vám ukážu, až to bude hotový, stav potom. Samozřejmě budu v průběhu točit ty videa. Chce to dát geočko, motor to taky chce. Přetěsnit a takhle. No a podívám se teda, jak to vypadá teďko. Takže takhle vám ukážu stav, jak vypadá. Takhle obejde. No a teda jdem se do ní pustit, jdem si dát motor a jdem se podívat, jak to vypadá v motoru. Takhle vypadá motor. Takhle, no, špinavý všecko. Musíme stejně rozebrat. Tady prý je kouslej píst, válec odrbanej. Ten prý přijde novej, ten taky přiveze prý. Takže, no teda budeme dovnitř a jdeme ho teda rozebrat. Co se do nás vejdou, a nohy
se stále schováváš, bojíš se prý nočních můr, kam to utíkáš, počkej na mě baby, pořád mě jen odmítáš, proč už něco neříkáš, blízko už je věčný ráj, tam tě nečeká moje smutná lady, pojď ke mně a dej mi ruku, ať jí políbí. Tvé oči jsou tak blízko, já ti nabízím volání, poslouchej volání, tohle je bázlivá, budu ti jen líbat, zavři oči, neváhej, jenom kousek srdce dej, polož hlavu na mou dlaň, teď už můžu sám na tebe se dívat, pojď ke mně a dej mi ruku, ať jí políbí, tvé oči jsou tak blízko, já ti nabízím, nabízím volání, poslouchej volání, tohle je rád. Takže lidi, tohle byl konec videa, doufám, že se vám tenhle první díl líbil, dílů bude víc, protože ta Babeta je fakt renovace, to je, řeknu, na 7 dílů, no. Minimálně na ty 4 to bude, protože teď jsem rozebral ten motor a ještě nemám náhradní díly, jakoby těsnění, gufera a ložiska se musí taky vyměnit, takže to se musí objednat. Tak my se teda uvidíme u dalšího dílu, bude to asi trochu díl. Asi trochu díl, no. Protože až budou mít ty věci, možná, že budou ty věci rychle, já nevím. Takže k tomuhle dílu, k tomu rozebírání motoru a ukázky, jak Babeta vypadá, je to všechno dneska. My se uvidíme u dalšího dílu a to bychom měli čistit a skládat motor. Měli teda. Takže se mějte pěkně a čus.